Ahoj přátelé! Ahoj! Vítáme vás, přátelé! Přicházíme v míru. To asi Bitches. taky. Bitches, you motherfuckers! Yeah, boy! Ahoj, já jsem Natka a já vás dneska vítám u našeho prvního společného videa na tomhle svém kanále, tady společně s Montym. Ahoj. A dneska vám tady uvedeme nás všechny prostě do toho, co tady na tom kanále bude, co tady na tom kanále nebude a tak dále, což je určitě docela důležitý slyšet, pokud jste klikli nebo chcete kliknout na tlačítko odběr. Což byste taky tak měli udělat. Na tom kanále v podstatě vy budete moct sledovat videa, které dřív byly, no, minimálně stylem podobný, ty videa, které dřív byly na nadšeném kanále. Na tom kanále budou videa, které no, minimálně podobně stylem, co jste dřív mohli vidět na nadšeném kanále podle NaTT, který už aktuálně je neaktivní a všechno se přesunulo na ten kanál. A v podstatě i videa z mýho osobního kanálu Monty 0, který se taky uzavřel, objížďka, víš co, pohoda, a všechno se to přesouvá sem a vytvořilo se naprosto mega úžasný nový kanál. Počkej, je to podle Nat and Monty nebo Monty and podle Nat? To není Monty. vůbec podle Dobře, počkej, Nat. je to Monty and Nat nebo Nat and Monty? Monty and Nat. Monty and Nat! Tak, Shit. pojď. No každopádně a teďka co bych asi chtěla říct k tomu, co vidíte ode mě, potom Monty řekne to, co vidíte od něj. A co vidíte ode mě, tak klidně se běžte podívat ještě na ten můj starý kanál, kde už si sice obě nenadávíte, protože vám to je to úplně na nic a co na mě uvidíte, jsou vlastně vlogy, nebo vtipný challenge, nebo takovýhle různý shity, které prostě jsou vtipný tím, že já se strapňuju, takže To jde. přesně. Já se hrozně těším, doufám teda, že vyjde to, co nám má vyjít. Máme spoustu projektů, jakože, který jsme si tady vymysleli. Já mám ve své hlavě udělaných pár nápadů, mám tam vlastně pár projektů, který s ním chci nebo samostatně udělat na tomhle svém kanále. A proč ten kanál vlastně vzniknul, ještě takový jako malý dodatek. A to je proto, že jsme chtěli zaujmout co největší spektrum fanoušků na jednom místě a navíc dva kanály zabírají víc než jeden. Takže prostě jde o místo a stejně vlastně všechno děláme spolu a tak dále a tak dále. No a teďka k té lepší části tady toho kanálu a... Tak to si hodně věří. Ale v podstatě co budu točit já budu točit hlavně převážně asi gaming, občas Roblox, protože když budete brečet, tak vám máma zakáže Roblox. Nevím, no, jakoby hlavně gaming se budu snažit, občas třeba když si tady od tady toho odpůjčím kameru, tak možná něco natočím, protože mně se neskutečně líbí ta její kamerka, ona natáčí sakra dobře, jako to se musí uznat. Já vím. A v podstatě budu se účastnit jejich projektů, to co prostě mám v plánu, budu s tím za prvý pomáhat, za druhý asi se jich občas i účastnit, já nevím, doufám, že ne, třeba nějakým společným tagu, doufám, že se nebudu muset účastnit, což je v podstatě další část, co tady budeme točit, já jsem to kurva viděl. Což budeme teda točit nějaký různý tagy a podobné hovadiny. A snad to třeba bude i sranda, občas pobavíte se, dáte like, odběr a třeba jednou budeme mít fame jak Jirka Král. No a každopádně ještě jedna věc, on je ve videích normální a já jsem tak blbá nebo jebla. No tak ještě tak no. Já jsem spíš ta jebla, takže ode mě to bude taky ty nahypovaný videa, oni to budou takový ty klidný, kamarádský, chill family prostě. friendly a já úplně family friendly, což znamená, že moje videa budou mít mnohem větší profit přes YouTube, protože YouTube je píčovina. Shit. Já to nevadí, mám společný kanál, takže já tě jenom využívám pro odběr. To je vlastně jenom využíváš pro fame, odběratele A pro peníze. a všecko. Ale ne, hlavně pro ty peníze, protože jich oba dva hodně mám. A teďka se na tom kanále nebudete moc čekat. Nebudete tady moc čekat pornografii, girlfriend nebo boyfriend tag, spoustu takovýchhle videí, které jsou couple. Budou streamy, hodně se vám snažit streamovat, občas aspoň. No, Buď sami, nebo každý, jakoby buď každý z vás nebo dohromady, ale když už stream, tak asi většinou jdeš dohromady, ne? Tak asi většinou oba dohromady. Ale jako samozřejmě stane se, že třeba když já budu někde pryč, nebo on bude někde pryč, tak já si klidně ráda zastreamuju. Takže všechny sociální sítě, Instagram, Facebook, Snapchat, Musical.ly moje, najdete z popisku videa, nebo teďka tady na obrazovce, takže Facebook, Instagram, Snapchat, Musical.ly.
No a ode mě sociální sítě, co bude v popisku, tak bude Instagram. Takže se moc těšíme na jakoukoliv vaši aktivitu na tomhle kanále a budeme na ně úplně nejvíc natěšený. Děkujeme moc, že nadržení. Tak jo, to je pro tohle video všechno, mějte se, čus! Čau a díky, že jste se na tohle video podívali.